Žem voce, jsou tu krokodýly, jo. Zastavit dole, ne, tam se šlo. Tak si měl říct zastav, a ne, otoč se, vej. Jedeme do Afriky. Jedeme do Zimbabwe. Jedeme na hostinu. Špatně to nedopadne. Village Deba?
OK, blesí. Vůbec nejsem tady odtaď, takže zeptejte se tamhle v té trafice, oni vám řeknou radši víc, jo? Deba? Deba. Vyláš deba. A ten nám poradí. Parle français? No, parle français. English? English? No. Nic, to je ztrácení času, jedem, nemáme čas. OK. OK. Thanks. Thank you. Bye. OK. Ladies and gentlemen, the winner of this year's Budapest Bamako Rally from the Czech Republic, Subaru Off-Road Czech Team. Köszönjük!
Thank you.